Jste manželé, máte 5 dětí, máte barák ve Vanech a máte 3 psy, 5 koček a chatu na slapech. Bam! Přátelé, já vás dneska zničím. Čau, já jsem Chris, ale ne Týna, vítám vás u svého dalšího videa na svém YouTubeovém kanále, kde je vás čím dál tím víc a mám z toho radost. Zatleskám si. Dneska jsem se potřebovala nadechnout. Dneska se zaměřím na 5 nejdůležitějších pravidel učení Nevilla Goddarda, abyste věděli, o čem vlastně ta manifestace je, protože se kolem ní říká spousta shitů a já je hodlám napravit. Pro začátek bych vás chtěla pozvat na svůj Instagram. Hlavně vás chci pozvat na svůj nový web, netina.chrisvaňková.cz. Udělala jsem si tam tu subdoménu. A na té subdoméně budu rozjíždět znovu od začátku blog a budu psát víc článků, takže pokud rádi čtete články, tak se tam zajděte podívat. Teďkon v prosinci otevírám znovu program Script-It, takže pokud se chcete naučit skriptovat v souvislosti s manifestací, respektive naučit se manifestovat psaním, tak je to pro vás to pravé ořechové, protože jsem tam úplně nasázala všechny různé způsoby shadowworku a podobné věci. Jsou tam skvělý pracovní sešity, zatím asi stojím, že jsou úplně úžasný, ale co je hlavně důležitý, pro ty, kteří absolvují tento program, budu mít od prosince nebo přelomu prosince a ledna, ještě připravuju, nevím, ale budu mít návazný program, který se už víc bude soustředit na manifestaci jako takovou. Já to v téhle chvíli nechci dávat dohromady všechno, ale přijde mi lepší to tak nějak jako nakombinovat až ve chvíli, kdy vám vysvětlím, jak se vlastně manifestuje psaní. Takže asi tak. Pokud mě nesledujete, by the way, dejte mi sleď a dejte mi odběr. Je to sami, ne? No a taky se klikněte, prosím vás, dole zvoneček, abyste se vždycky dozvěděli aktuálně, kdy je co novýho. A to je snad konec reklamní pauzy. A můžeme jít rovnou k tématu. 5 pravidel Nevilla Goddarda, které symbolizují manifestaci podle zákona předpokladu. Já shrnu pro jistotu, co to je zákon předpokladu. Zákon předpokladu je teorie, která tvrdí, že realita se pohybuje nebo proměňuje podle toho, jak my rozvíjíme svůj vlastní předpoklad, jak my rozvíjíme svůj vnitřní svět, hlavně po emoční stránce, k tomu se dneska dostanu, ale hlavně co se týče očekávání, které máme od ostatních lidí. Já jsem už točila video, kde jsem srovnávala klasický zákon přitažlivosti s transurfingem. Podle mě transurfing je velice podobný zákon předpokladu. Akorát původ je jiný, nemá smysl to teď řešit. Zákon předpokladu stejně jako transurfing tvrdí, že reality na světě nekonečně mnoho. Nejenom ta, ve které my se pohybujeme a říkáme ji 3D realita. Reality nekonečně mnoho a my tím svým předpokladem se přesouváme do jiné reality. My nemanipulujeme těma věcma v té fyzické realitě, ale na základě svých vlastních schopností, dovedností, zkušeností a emocí a důsledků těch emocí a to, čemu se věnujeme, na co soustředíme tu pozornost, tak na základě toho se přesouváme do jiné, odlišné, paralelní reality. To už nebudu dneska rozvíjet, protože to je tak nějak základ toho, co jsem chtěla říct. Teď pojďme k těm 5 pravidlům, které jsem tak nějak vytušila, že jsou v učení Nevilla Goddarda dost zásadní. Prvním pravidlem je, že svobodná vůle neexistuje. To je hrozně zajímavé, víte, protože když někdo mluví o zákoně přitažlivosti, tak se některé věci prostě zakazují kvůli tomu, že někdo tvrdí, že určité zásahy jsou proti svobodné vůli jiných lidí. A teď přijde nějaký Goddard a řekne, OK, přišel už před 100 lety, ale řekl, OK, nikdo nemá svobodnou vůli. Nikdo, kromě tebe, ve tvý vlastní realitě. To znamená, když ty máš svoji vlastní realitu, každý jeden člověk se chová podle toho, jak ty předpokládáš, že se bude chovat. Z toho principu, já když mluvím třeba o manifestaci specifického člověka, což je jedno z mých hlavních témat, by the way, tenhle týden ve skupině máme challenge, týdenní, manifestační, takže se tam zastavte, odkaz najdete dole v popisku a popojedem. Když se bavíme o manifestaci specifického člověka,
tak vlastně nejde, díky tomu, co jsem řekla před chvilkou, nejde neovlivňovat chování a myšlení lidí okolo nás. Protože ovlivňujeme myšlení a chování lidí okolo nás už jenom tím, že si myslíme, že si něco myslí, nebo si myslíme, že si něco nemyslí. Proč mi žereš botu? Můj pes bude trochu masturbovat a já budu povídat dál, jo. Už jenom to, že ty si myslíš, že si někdo okolo tebe něco myslí, ty ovlivňuješ jeho chování, ovlivňuješ jeho přemýšlení, ovlivňuješ to, co udělá další minutu. Ergo, jestli manifestace specifického člověka, to znamená tím, že záměrně budeš usměrňovat svoje myšlenky určitým způsobem, ze kterého bys měl nebo měla profitovat, pokud je toto manipulace podle někoho, tak by bylo manipulace už kdykoliv přemýšlet nad tím. Jako chápete mě, já nevím, jestli si vyjadřuji úplně exaktně, ale každá vteřina tvého života, kdy si o někom něco myslíš, by byla manipulace. Což nedá smysl, protože my si představujeme manipulaci jako něco, co uděláme výjimečně nebo za nějakým účelem, ale manifestace je fakt bezděčná věc. To není nic, čím by si snažila někoho ovlivnit. Abych řekla příklad, jo. Co se týče manifestace specifického člověka, je tady často taková situace, že třeba žena si manifestuje nějakého chlapce jako partnera, nebo prostě nějakého svého crushe, protože ho chce ulovit, OK. A teď ona si ho manifestuje, teď si představuje, jak by se chovala, kdyby byla jeho partnerka a tak podobně. A teďko určitě to některá z vás znáte. To je košile, jo, moje. Nekrčivá, takže to může být hozená. Určitě to některá z vás znáte, když přemýšlíte nad tím svým crushem a teď si řeknete, OK, co asi dneska dělá? Já se půjdu podívat na jeho Facebook nebo na jeho Instagram dneska 5krát za hodinu, jenom tak, prostě na to nic není, ne, no tak si podíváš 5krát za hodinu, to tě vytriguruje, co uvidíš. Říkáš si, on se mi dlouho neozval, no tak to bych měla asi trošku jako podnítit. To já dělám, jo, to já dělám, já se to prostě nemůžu zbavit. Vidím, že je prostě online a říkám si, OK, tak co kdybych třeba si dala nějakou hezkou profilovku na ten Facebook? Nebo nějaký vtipný status, on na to určitě zareaguje. Tohle už je manipulace, jo? To už jsou prostě kroky, které děláme jako důsledek toho našeho nedostatku, ale není to vůbec zdravý, nesouvisí to s manifestací a jdeme sami proti sobě, protože tam dělá to, co my předpokládáme, že bude dělat, tudíž já, když manipuluju s tím člověkem, tak manipuluju sama se sebou namísto toho, abych jasně svou manifestaci a projevem svého chování vyslovila záměr nebo dala najevo nějaký záměr, který ani nespochybňuje to, že je něco moje. Ať už je to ten kluk, nebo nějaká práce, nebo byt, whatever, dům. Já tím, že manipuluju tou hmotou tady tímhle způsobem, že dělám něco nad rámec, tím ubližuju sama sobě a tím vlastně popírám to, že já si něco manifestuju, protože když si něco manifestuju, tak nemám potřebu s tím manipulovat, OK? Manifestace a manipulace jsou dvě odlišné věci. A pokud můj crush, nebo tvůj crush, nebo můj šéf, nebo můj brácha nemají svobodnou vůli, tak proč já bych s nima měla manipulovat? Tím dávám najevo ten svůj nedostatek, ten svůj pocit, že to nemám, že mi to nepatří. Proč bych to měla dělat? Už teď kecám 10 minut, tak pokročím k dalšímu bodu. Bod číslo 2. Všichni jsou tvým odrazem. Každý jeden člověk je tvým odrazem. Ono to trošku souvisí s tím bodem číslo 1, takže už to nemusím moc omílat. Každý jeden člověk se chová podle toho, jak ty předpokládáš, to se bude chovat.
Ať je to kvůli tomu, že je muž a ty máš pocit, že všichni muži jsou stejní, nebo že je to žena a ty máš pocit, že jsou všechny ženy stejné a dělají stejné věci. Nebo kvůli tomu, že máš s tím člověkem konkrétní špatnou zkušenost, že jste si v minulosti něco udělali. Nebo máš pocit, že jeho znamení zvěrokruhu není v souladu s tím, jakého ty chceš partnera a tím pádem nedává smysl. Nevím co, prostě nic nedává smysl. No, tohle všechno jsou limity. Podle zákona předpokladu. Už slyším, jak přijde nějaký mindset coach a řekne, no víš, ale takhle vlastně viktimizuješ prostě všechny lidi, kteří tě sledujou. No ale jestli se ty lidi nechají viktimizovat, tak to je zase jejich jako nějaký odraz, že jo. A já tím nechci jako blameovat lidi, kterým se stalo něco špatné, mně se taky stalo špatný, že dostali špatné věci. Nikdo neříká, že jsme si jako o to říkali, pro boha. Ale faktem je, že to, co se nám děje teď v dospělosti, je nějakým způsobem reakce na to, co máme v podvědomí už z dětství. A my si to buď naučíme zpracovat tak, aby nás to nesralo prostě, aby nás to nerozbíjelo ještě víc. Nebo si to vyřešíme. Nemusíme všechno vyčistit, vyřešit hned, ale musíme se naučit to rozeznat a právě to, že se nám věci jakoby zrcadlejí v realitě, nebo že se zhmotňují v té naší realitě, tím my jsme schopni je vidět, i když si je vnitřně nechceme připustit. Myslím si, že u těch vztahů je to úplně skvělý k rozpoznání. Prostě tvůj partner je to, co ti nedali rodiče. A to, co ti sere na tvým partnerovi, je to, co ti nedali rodiče, co ti nedal otec, co ti nedal, svět, nevím. Vždycky. Vždycky. A ty teď od něj máš očekávání, že on musí naplnit nějaké tvoje vnitřní dětské potřeby? Ne. Ale když ty vnitřně cítíš nedostatek, nepokrytí těchto potřeb, tak ten partner, ať už je to crush, nebo je to stálý partner, nebo ať je to sestra, ať je to spolubydlící, všichni tihle lidi a celý svět ti bude dávat najevo projev tady tohohle vnitřního nedostatku, protože nikdo okolo tebe nemá povinnost se o tebe starat. Nikdo okolo tebe nemá povinnost činit tě šťastnou. Pokud chceš mít ve svém životě partnera, který je ti nápomocen a je ve zdravém slova smyslu ti oddaný, tak musíš být oddaná sama sobě. Nebo musíte být oddaní sami sobě, abych použila pronouns univerzální. Musíte být oddaní napřed vy sami sobě a pak až vám může být oddaný někdo jiný. Ale není to jeho povinnost. A to, že jeden člověk je ti oddaný a druhý ti nemůže být oddaný, to je taky limit. Nakonec ti může být oddaný kdokoliv, ale u cizího člověka je jednodušší si to zkrátka představit, protože ještě toho člověka nemáte postiženého těma limitama. Tím se dostáváme k bodu číslo 3, na okolnostech nezáleží. Absolutně nic. Dobře, možná smrt, OK. Nedokážu si představit, že bych viděla někoho mrtvýho v rakvi a měla si říct, to ještě obrátím. To, tako, už můj mozek mi moc jako nedává dohromady, jo? Ale každý vztah se může rozpadnout. S někým jiným váš vztah může zůstat stabilní. On třeba má dítě, tvůj kráč má dítě s někým, tak se může zjistit, že to dítě není třeba jeho. Nebo on se někam odstěhuje, ty se někam odstěhuješ, on jde někam na školu, ty jdeš někam na školu. To jsou všechno věci, které mají pomíjivost a můžou se změnit takhle. Nemusíš ani čekat, když ten člověk dostuduje. Jo. Může se změnit jeho rozvrh, může se změnit jeho bydliště, prostě whatever. Může změnit práci. To je všechno pomíjivý. Tím pádem nemá absolutně žádnou cenu se soustředit na ty okolnosti v té fyzické realitě. Jednak jsou proměnlivý a druhá, čím větší platnost těm vnějším okolnostem budeš dávat, tím víc budou platit, tím víc budou opravdový, skutečný, tím víc tě budou triggerovat. Ty si musíš
určit, co je ta tvoje vnitřní pravda a vyset na tom. Reagovat na to. Pokud nejsi schopná něco, co ti vnitřně patří, nechat ve fyzické realitě jít, protože je bagr, protože prostě aktuálně ty věci jsou nějak a musí se to teprve nějak vyvrbit. Pokud nejsi schopná to teď pustit, tak ti to nikdy nepatřilo. Ať je to cokoliv, ať je to partner, práce, dům, whatever. Jestli nejsi schopná to pustit, není to tvoje. A jestli nejsi schopná to pustit, tak na tom visíš, trpíš nedostatkem a to je to, co demonstruješ svým chováním do té reality. Takže tohle se musíš zbavit. A dokud se tohle nezbavíš, dokud se nesoustředíš na sebe, jako na tu výhru, na tu cenu, jako na tu hlavní hvězdu, jako na to režiséra reality, tak pokud se takhle nebudeš vnímat, tak ta realita se podle toho chovat nebude. Protože proč? Realita není charita, OK? Realita není charitativní kancelář, není to neziskovka, že by ti všechno dávali jako, jo, tak to je hodná holka, taky to prostě... Ne. Musíš se napřed dostat do těch svých síly. A až potom ve chvíli, kdy se zbavíš té závislosti a snížíš důležitost toho objektu, tak až v té chvíli on se stane běžnou součástí tvého života. To, co máš, co ti patří, ty nemáš potřebu nad tím nějak přemýšlet nebo dělat nějaký rituál nebo o tom pochybovat. Pokud pochybuješ o tom, že něco je tvoje, tak to tvoje nikdy nebylo, OK? Bod číslo 4. Tajemství je pocit. Ty je trošku syntax jak noha, ale zkuste si tu intonaci. Tajemství je pocit. Ne to, co vidíš, co si dáš na nástěnku, co si napíšeš do deníčku. Jo? Důležité je to, co cítíš. A proto lidi, kteří nemají peníze, mám tu zkušenost, neměla jsem peníze, čím méně jsem měla peněz, tím víc jsem na to myslela, protože to je hold jako vlastnost peněz, když je nemáš, tak na to docela dost myslíš, protože máš hlad, není ti pohodlně, necítíš se v bezpečí a nabaluje se to a dost těžko se toho pocitu zbavuje. Ale teďkon, když se naučíš změnit ten pocit, soustředit se na sebe, soustředit se na jiné věci, které už máš, které jsou skvělý, a nenecháš se rozhodit těma nepříznivými okolnostmi ve svém životě, tak v té chvíli už si manifestuješ to hezký, OK? A proto tolik koučů a mentorů vede lidi k tomu, aby byli vděční, aby projevovali tu vděčnost. Ne kvůli tomu, že vděčnost sama o sobě by měla nějakou takovou sílu, jako že budeš každý den děkovat za to, že máš střechu nad hlavou a tyhle ty věci. Modlit se za to. Taky to dělám. Ale když se modlíš za střechu nad hlavou a necítíš tu euforii vevnitř, tak to nemá absolutně žádný význam. Význam má to, co cítíš. A to se ti manifestuje. Takže lidi, kteří tvrdí, že projevování vděčnosti nestačí k manifestaci záměru, pravděpodobně dělali špatně to, že to necítili nebo neprožívali, nebo děkovali za to, nebo projevovali tu vděčnost za to, co necítili jako zásadní věc, za kterou by měli být vděční. Protože necítili ten pocit vděčnosti za to, že něco mám, nebo lidi, kteří prostě jsou na začátku cítí bolest, když myslí na věci, které by chtěli. A když jim někdo řekne, že by se měli chovat, jako by už to bylo jejich, tak cítí ještě větší nedostatek. Někdo, když afirmuje, tak cítí nedostatek, nedělá mu to prostě dobře. A potřebuje se teprve dotrénovat do té fáze, kdy je schopný to cítit. Samozřejmě každý člověk manifestuje jinak. Někomu stačí prostě napsat to na papír a druhý den to má. To je prostě v pořádku. Netvrdím, že to je univerzální. Ale pravděpodobně je to tím, že ti lidi jsou schopnější, podle mě to tak je, že ti lidi jsou schopnější se na to rychleji nacítit, řekněme. A v tom je to kouzlo. V pocitu. A tohle je přímý Nevillův výrok. Pocit je to tajemství celé manifestace.
Ne seznamy, ne nástěnky, ale to, jak se cítím. Žádná technika na světě mi nepomůže, když to necítím. A zároveň žádnou techniku na světě nepotřebuji, abych to mohla cítit. To je celý. Bod číslo 5. Už je to hotovo. Tenhle bod jsem měla možná dát někde nahoru, protože o něm mluvím vlastně celou dobu. Už je to hotovo. Cokoliv tě vysírá tady a teď, nemusíš řešit, protože už je to hotovo. Vidíš svýho kraše s jinou holkou? Nevadí, ty ve své realitě už máš jasnou představu toho, co dělá. Jste manželé, máte 5 dětí, máte barák ve Vanech a máte 3 psy, 5 koček a chatu na slapech. Bam! Mám pocit, že vedle toho feeling is the secret je důležité i to naučit se odstoupit od té fyzické reality a to, co vidím. Od těch okolností, protože guess what? Na okolnostech nezáleží. Cokoliv se může stát, může být zítra jinak. Cokoliv se stalo včera, může být pozítří jinak. Věci se může ještě 5krát změnit, než tvůj kraj za tebou přijde a řekne ti to, co ty chceš slyšet. Může to trvat 2 dny, může to trvat 10-20 let. Kdo si stojí v cestě? Voilà. Podívej se do zrcadla. Ještě jednou. Zkuste se mi podívat. Do skupiny Manifestace specifického člověka mám tam challenge. Podívejte se mi na Instagram, pokud tam ještě nejste. Teď tam asi nic nového nebude, ale něco tam ještě plácnu. A podívejte se určitě na program Script It, protože si myslím, že to může spoustě z vás pomoct. Vůbec si uvědomit, co doopravdy chcete. A tím, že zjistíte, co doopravdy chcete, zjistíte, co a proč si manifestujete. A to mi přijde super. Tak jo, to je asi pro mě dneska všechno. Ještě chci říct na závěr, mám tady naplánovaný nějaký živáky. Jeden tam je tuším na Štědrý den a druhý den na předvečer Silvestra. Takže to je předvečer nového roku. Ten vánoční ještě úplně nevím, o čem bude, ale chtěla bych udělat nějakou live skriptovací session prostě pro všechny. Záznam bude na YouTube. Ale z té druhý záznam na YouTube nebude. Bude dostupný jenom právě v kurzu Script It, protože to tak dělám každoročně a protože to dělám právě pro ty klienty. Jako další modul bonusový a mývají k tomu i pracovní sešit. Ten taky nedostanete, pokud v něm jste přihlášení, ale pokud jste v něm přihlášení, tak jo. A budeme si manifestovat prostě příští rok. Nic víc v tom není, já ještě zkusím vytáhnout starý nějaký zápisky z toho minulého. Mohlo by to být zajímavý. Pokud nejste v kurzu, určitě si dejte sleď, ať to chytíte všechno live. Pokud nejste v kurzu a chcete v něm být, nebo v programu, tak se určitě podívejte na link dolů, ale připomínám, že budu otvírat ještě tu nástavbu, pokud byste chtěli, budu dělat balíček, ve kterém si to bude dát koupit obojí. Nicméně, pokud se přihlásíte do kurzu Scriptit už teď, tak vám potom na něj dám slevu, takže nemusíte vůbec se bát, že si teď koupíte program A a pak vyjde program B, aby byste na tom prodělali. To fakt ne. Já to vymyslím. Až to budu mít hotový. OK, tak se mějte hezky. Užijte si, já nevím, zbytek týdne, užijte si zbytek adventu, pokud se už neuvidíme, ale doufám, že se uvidíme. A zatím se tam mějte fajn. Pa, pa, la, la.